Nový trainer boxy Scarlet and Violet jsou konečně tady. Ne, že ne, teda musím se přiznat, že na oba dva boxy jsem se extrémně těšil, protože jsou úplně totálně nádherný. No a my si jeden z nich dneska otevřeme a ještě k tomu tady mám další věci. Ty kráso, to bude pěkný. Tak či tak lidi, vítejte u novýho videjka, já jsem na to hrazně dneska zvědavý, protože lidi, minulý týden vyšly konečně nový boxy. Vyšla úplně totálně z brusu nová série Scarlet and Violet právě z Pokémonů. A já se na to strašně moc těším, protože ty kráso, jenom jak jsem viděl ty boxy, tak já jsem si říkal, kámo, ty jsou tak krásný a chci mít alespoň minimálně jeden doma. Tak nějak trošku problém, hupsík a spadly mi tam oba, no, tak co se dá už hodit? Tuhle otevíračku těch dvou boxíků si necháme na dvě videjka. Dneska si lidi otevřeme jeden z těch dvou boxů. Myslím si, že mohli bychom třeba začít tím červeným s tím Miraidonem. Teda počkej, s Koraidonem, já vždycky to pletu. Miraidon je a ten druhý, bože můj. Takže začneme lidi dneska s Koraidonem a ještě k tomu, aby to teda nebylo jenom o tomhle tom jednom velkém boxu, protože v tom boxíku se prej nachází 9 boostrů, tak jsem si k tomu doobjednal ještě jeden extra booster. No a když už jsem to objednával, tak jsem si koupil další tinku, no tak si když tak otevřeme ještě jednu tinku. Hele, ne, že ne, docela dost se těším na ty nové karty, protože ty kráso, hej, já fakt jsem fakt zvědavý, jak budou vypadat. Jsou tam samý nový XK, GXK, nebo co jsem tak koukal, takže ty kráso, dost se na to těším. A schválně uvidíme, co nám padne, lidi. Pokud by se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě like. Mrkněte se, když tak samozřejmě do popisku videjka na můj merch, a nebo se když tak samozřejmě mrkněte i na můj Instagram a hoďte mi tam follow. No a hlavně mi lidi napište do komentářů, jestli jste taky už otevírali Scarlet and Violet boxíky nebo nějaký vůbec boostry. Napište mi to ještě tak do komentářů a hlavně co jste třeba získali, jo? Napište mi to tam. No lidi, já to nebudu vůbec zdržovat, jdem se o to instantně vrhnout, jdeme rovnou si otevřít ten obří Elite Trainer Box. Elite Trainer Box tak jenom má na féra prostě vytáhnem tady z toho, kámo, ne, že ne, ale jenom vevnitř, teda jsou fakt jako nádherný arty, vy to teda sice nevidíte, ale jsou fakt pěkný arty v tom. Samozřejmě tady máme Player's Guide, takže OK, no to zatím moc jako otvírat asi teda nebudu, já si chci totiž nechat překvapit, co tam bude za karty. No a pak tady máme tuhletu krásnou velkou krabici s nějakýma různýma věcma, tak jdem to schválně otevřít. Vytáhnem prostě takovou tu klasickou blbost, co tam prostě překáží. No a hned na začátek tady lidi máme tuhletu krásnou kartičku s Koraidonem. Je celkem dost hustý, že v podstatě tyhle ty full artové kartičky jsou teďko speciální právě pro každý ten balíček jiný. Vlastně v tom červeném Koraidonovém vlastně Elite Trainer Boxu, tak tam vlastně máte právě takový dlouho full artovýho Koraidona a vypadá fakt strašně hezky, jak prostě spinká. Takže vlastně ve finále první karta, kterou si určitě někam prostě dám, takže paráda. Pak tady máte samozřejmě takovýhle slívy červený, kámo, s Koraidonem. Mega se mi líbí, jak mají právě to ohraničení zlatý. Fakt pěkný. A určitě je dneska využijem, já tomu věřím, kámo. Pak tady je samozřejmě energie, no prostě normálka, co jiného od toho očekávat, energie. Jsou tady samozřejmě zlatý dividery, které jsou fakt taky nádherný, když to otočíte, jak je to červeno-zlatý, ale takhle je to, kámo, extrémně skvělý. Nějaký ty kostky hrací, ty mě moc extra nezajímají. Máte tady dokonce i nějaký tyhle ty energie, nebo co to je, já vůbec sám ještě furt nevím, k čemu to je, protože já jsem zatím tu hru ještě nehrál sám o sobě. No a na co tady samozřejmě všichni čekáte, a já teda taky, tak je samozřejmě 9 těle těch boostrů, což mi přijde takový divný, že vždycky dávali skoro 10 nebo 8 a teď najednou jich dají 9, takový zvláštní. Zároveň co tak vím, tak vlastně ve Scarlet and Violet je mumda teda docela dost často tenhle ten Gyarados a ne, že ne, já jsem zrovna jako před dvěma týdnama byl na jedné pokémonní akci, tam jsem si koupil jeden náhodný booster ze Scarlet and Violet, ale japonský, a padl mi tam ty kráso exkovej, myslím, že to byl Gyarados, možná bych ho teď tady někde vyšátral, ale nechce se mi teďko ohledat, ale kámo, extrémně nádherný je. Takže bych byl extrémně rád, kdyby nám buď padl dneska nebo příště, tak doufám, že to vyjde. Samozřejmě k tomuhle tomu teda jsem teda ještě teda dokoupil právě teda jeden special, ještě takovýhle jeden teda booster slívovaný, tak doufám, že z něho vypadne něco taky dobrýho, ale ten si otevřeme až potom. No a jdeme se o to lidi instantně vrhnout, jdeme lidi otvírat boostry, takže lidi, tohoto je můj první booster, který není teda japonský, ale můj první booster ze Scarlet and Violet, kámo, extrémně jsem na to zvědavej a zároveň, co jsem se tak ptal v jedné komunitě, prej tady dokonce není ani kartry, která pokud teda samozřejmě nechci prej vidět energii. No nicméně nebudem to řešit, jdem se o to vrhnout. Hned na začátek tady máme teda samozřejmě Riolu, Go Goat, OK. Jsem docela rozhodavý, jestli tady budou i ty nový Pokémoni, který vlastně přidali ve Scarletu a Violetu, ale to je jedno. Scatterbug, OK, Shuppet.
oh, Judge, máme tady teda trenéra nějakýho úplně takhle novej, mi přijde. Floatzel, ok, to je teda evolve z toho Buizla, dobře. Team Star Grant, jasně, týpkové ty kráso. Hele, Bisharp, kámo, to je reverse holo, to je novej typ reverse holo, kámo. A co tam bude teďko? Schválně? Oh, počkej, reverse holo Palpet, počkej, tak počkej, ještě pár karet tady furt máme, tak co to, počkej, ne, ok, Houndstone, dobře, a teď tady tam máme samozřejmě tu energii. Co tak vím, tak spousta lidí si stěžuje na to, takže vlastně tyhle ty okraje jsou teďko docela takový jako, takový skemový jsou, že v podstatě vám jako dávají, no myslíte si, že prostě dostanete jako něco skvělýho a ve finále dostanete vůbec nic, takže to bude ještě docela vtipný dneska, no. Ale tak či tak, tohle si teda samozřejmě dávám teda vedle a samozřejmě tenhle ten Palpet si dám taky vedle a tady ten reverse holo si dechám taky vedle, takže jo, aspoň nějaký kartičky do základu. Jinak zatím nějaký extra special karty zatím teda jako zatím nemáme, takže uvidíme, co tam bude dál. Takže a pokud to chápu, tak teda samozřejmě card trick je teda jenom jedna karta. Ok, no, máme energii. To je fakt skvělý, já nevím, energii teda jsem nikdy nějak extra nežral, ale ok. Toxel, kámo, to je by the way druhej teda booster, Growlithe je tady, Ralts, ten vypadá velmi pěkně, toho teda jsem myslel, že ještě neměl, Šupeta, toho myslím, že už máme, Medicham, ok, Quaxl, super, jsem rád, že mám teda jakoby evolve na Quaxlyho, Quaxlyho bych teda samozřejmě teda taky chtěl, ale jo, zatím jsem teda jako rád, že mám jako aspoň teda jeho evolve, já bych chtěl prostě všechny zase z té první linky, který vlastně můžete mít, no chápem se. Tatsuguri, ok, to je teda reverse holo, vypadá velmi pěkně ten reverse holo, ten se mi líbí. Víte, co je nejlepší, když vám během otvírání někdo začne volat, no to je fakt úplně skvělý, kámo. Ale tak či tak, teda ta reverse holo kartička vypadá fakt velmi pěkně, se mi hodně líbí. Nicméně, co máme teda dalšího, je tady teda Šupet, reverse holovej, ty nový reverse holo se mi fakt líbí, ty se vypadají fakt pěkně a počkej, kámo, tam je něco jiného. Tam je něco. Banette X. Cool, kámo, velmi pěkná kartička, mám teda konečně něco novýho a je to teda evolve na Šupeta, velmi pěkně, takže máme reverse Šupeta a pak zároveň teda na něj jeho vlastně evolve, tak nice. Jsem extrémně rád, že máme teda konečně nějakou první kartičku, která, no, za něco stojí, jako nějak plus minus, teda sice ano, máme tady nějaký hezký nový reverse holo a takovýhle, ale teda ten Šupet, nebo teda ten evolve na Šupeta je fakt jako pěkný. Ok, máme tady teda samozřejmě další booster, takže jdeme teda otvírat. Oh, Springatito, kámo, nice, jsem docela rád, že máme teda prvního tohle z tý první trojky. Houndour, ok, Drifloon, dobře, co to je, co tohle, ok, kámo, třeba vůbec totálně neznám. Lucario, kámo, velmi pěkně, sice mám Bčkovýho, ale to je jedno. Rock Chestplate, dobře, Cetitan, kam jsou názvy. Growlithe, oh, kámo, velmi pěkný reverse holo Growlithe, ten se mi velmi pěkně líbí, toho si dám vedle. Pavmi, dobře, taky pěkná reverse holo kartička a dobře. Quaxaval, dobře, mám tady teda samozřejmě teda evolve na toho Quaxel, Quaxula, no prostě to jsou názvy, kámo. Takže to ten, no, jak to říct, pack, zase nic moc, takže jdeme na další. Takže jo, zase basic energy, klasická energie, pak je tady takovýhle Watrel, dobře, Krokorok, to už taky myslím, že máme, Monkey, zajímavý, mají tam zajímavý ty arty, teda se přiznám. Pak je tady Squawkabilly, no to je název zase, kámo, Floatzel, Miriam tady máme, jasný, Lucaria tady máme znova a máme tady Krokalora, reverse holo, pěkně, ještě bych teda samozřejmě chtěl toho Fuecoca, ten je strašně roztomilý, já si pamatuju, že já jsem s ním začínal ve Scarlet and Violetu. Co tady máme dále, Magnemite, kámo, konečná Magnemite, já jsem ještě neměl a hlavně v reverse holo edici vypadá velmi pěkně a počkej, Profesor Research, tak nic, tak bohužel máme teda prostě holo verzi profesora, co s tím už, no. Kámo, pátý pack a zatím teda fakt padla jenom jedna karta, jo, jinak samý holo, reverse holo a takovýhle. Bez legrace, kámo, já doufám, že něco ještě nám padne, neříkej, že nepadne nic dneska. Takže zase začínáme energií, krása, máme tady potom teda doliv. Quaxlyho, konečně mám teda Quaxlyho, za něj jsem teda docela rád, takže toho si
samozřejmě potom dám do alba. Pavny Art tady je, Crushing Hammer, jasně, Vitality Band, pak je tadyhle ten Toxtricity, kam vůbec totálně neznám, jako, Crocalor, kam mám Reverse Holo, ten je daleko lepší, že jo. OK, Lechonk, tady je v Reverse Holo edici, velmi pěkně. Arboliva, Reverse Holo, kam těch Reverse Holo tady nějak extrémně moc mě přijde, tak skoro každá druhá kartička mě přijde a tady to je Skledrich Holo. OK, to je zase vlastně ta, to je Evolve na to Crocalora. To je kámo, zase nic nepadlo, kurňa. Já se z toho zblázním, že ten Pekin má je takovej, no prostě nedobrej, nevím jak to jinak vysvětlit, protože ne, že ne, zatím fakt dobrej moc není. Samozřejmě začneme zase energií, takže energie, OK, Buizel, docela fakt pěkný artík, který na něm, ty krásu, docela se mi líbí, OK, Energy Retrieval, Lechonk, máme Reverse Holo, ten je lepší, že jo, Slowpoke je tady, Pachirisu, to je velmi pěkná kartička, ta se mi fakt hodně líbí, to je, kdyby bylo fakt dělaný jak z anime už, ty jo, pak je tady Picnic Basket, kámo, prostě má váži, že tady máš prostě kyblík s jídlem, nebo kyblík, prostě, chápeme se, prostě máte tam fakt jídlo. Bomby Rider, OK, Heracross, Reverse Holo, vypadá velmi pěkně ta karta. Waterel, Reverse Holo, taky velmi pěkná kartička. A co tady máme? Houndstone Holo, kámo, toho už mám, a ještě k tomu je to pokazená karta, čušte na to, vidíte to tam? To je velmi pěkně hnusná karta tím pádem. Dneska je tak extrémní smůla, to je strašný, já fakt doufám, že nám něco dobrýho padne. Neříkej mi jenom, že všechny dobrý věci budou v tom Violetu, kámo, to mi fakt neříkej, OK, máme tady teda samozřejmě vodní energii, máme tady znova Riolu, Go Goat, dobře, Magikarp, velmi pěkný artík, ten se mi fakt líbí, ten je opravdu fakt pěkný artíček, kámo. Magnemite, máme Reverse Holo, takže já jsem spokojený. Rock Chest Plate, dobře, Cetitan, dobře. Pak je tady Flatfly, ježišmate, to jsou názvy. Pak tady je Reverse Holo, Kirlia, OK, velmi pěkný. Doliv, Reverse Holo, a co tu máme teďko? Revorum, nebo Revroom, dobře, no, je to zase Evolve na něco a je to teda Holo, OK. Dobře, stále nic. Poslední dva peky, co se týče Scarlet and Violet, a po který mám teda samozřejmě ten zaslívovaný, na ten se docela jako taky těším, protože jsem zvědavej, jestli z něho padne něco lepšího. Tak jdem teda na to zase znova, no. Tady máme teda energii, Waterela, Zangoose, kámo, myslím, že Zangoose ještě teda furt nemám, ani Krouganka podle mě ještě nemám, takže docela fajn. Dedenne, ježmar, to je název, ale velmi pěkný to, má Pokémon, fakt se mi líbí, taková myška. Hypno, let's go! Hypra ještě nemám, takže na to jsem taky teda fakt jako hrozně rád. Beachcurt, dobře. Sandaconda, co je název, kámo. Reverse Holo Bisharp, velmi pěkný to, artíček. Mareep, velmi pěkná. A co tady máme? Quaxwal. Co to zase, kámo, toho už jsme jednou měli, ne? No co se dalo dělat, no prostě už jsme ho jednou měli, ale kámo, vážně prostě jenom jedna jediná dobrá karta je ten Banette X, prostě jinak samý prostě Reverse Holo a Holo a nic víc jinýho. To mi fakt neříkej, to fakt nemůže být pravda dneska. Lidi, poslední booster, prostě musíme tady teďko něco najít, prosím, a tady něco máme. Energy Switch, OK, Warum tady je, Clauncher, Skido, dobře. Youngster, dobrý prostě týpeček. Blissey, tu už máme kolikrát. Jacques, dobře. Pak je tady Reverse Holo Sandaconda, to už jsme myslím, že dneska měli. Oh, Reverse Holo Pokeball, velmi pěkný. A kámo, Klaff. Skvělý. Chceš mi fakt říct, že z celého peku mi vážně vypadl jenom ten Banette X? To není možný, kámo, prostě to jsem tam měl tak špatný boostry, to je strašný, kámo, tím pádem, kámo, hele, ne že ne jo, ale Koraidon box, kámo, pěkně, tyjo, dost na prd. Pak jsem dost naštvaný, teda jako ne, že ne. Tohle to bylo teda celkem waste peněz, teda co si budeme, ale tak jako už s tím nic neuděláme. Tak či tak teďko půjdeme za ten samostatný booster a jsem celkem zvědavý, co nám z něho padne. Snad to bude něco lepší než tady z tohohle celého Elite Trainer boxu. Takže jo, máme teď takovýhle krásný Koraidonovský Scarlet and Violet booster, tak schválně, co tam teda z toho vyleze. Máme tady teda energii, takže samozřejmě krásen začátek. Pavmi. Smoliv, OK, Wiglet, to myslím, že ještě nemám, takže se tím jsem taky docela rád, je to hrozně bizarní Pokémon, ne, že ne. Pak je tady teda Greeward, dobře,
Six Lizar, dobře ten název, Vitality Band, Toxicity, to vlastně my máme už vlastně v Reverse Holo edici. O kámo, Hypno Reverse Holo, pěkně, za něj jsem docela rád, Skido Reverse Holo a Six Lizar. Dobře no, kámo, holo no. Já se na to vykašlu. Bez legrace, to jsem teda fakt jako ještě nezažil, že bych měl takovýhle prostě jako takovouhle smůlu. To je až jako nevídaný, docela jako čumem, že mám fakt dneska extrémní smůlu. Tak doufám, že aspoň z týhletý tinky, kterou jsem si ještě koupil, tady právě s touhletou, nevím, jak se přesně jmenuje, ale ok, no, chápem se, prostě mi se strašně ta tinka líbila. Tak doufám, že z toho padne něco lepšího, prosím. Sice tady teda nemáme teda Scarlet and Violet boostry, jsou tam ještě Crown Z Mutovský, ale to mi nevadí, já si to dneska ještě otevřu. Takže takhle vypadá teda tohleta celá tinka, ta tinka se mi hrozně líbí, protože mě se poslední dobou hrozně líbí i tinky, sami o sobě, tyhle ty mini tinky jsou tak nádherný, já nevím, se to jak úchyl mě přijde a máte tady takovýhle krásný takovýhle obrázek, zároveň i samolepku, takže super. A pak tady jsou teda samozřejmě dva Crown Zenith boostry, takže jdem se na ně mrknout. První booster, u kterého teda samozřejmě tady musíme dělat teda, že ten card trick, takže ten si tady teda samozřejmě teda jako uděláme a jdem se na to teda mrknout. Takže hned na začátek tady máme energii, Ultra Ball tady máme, Girafarik, dobře, Rescue Carrier, dobře, to už myslím, že taky máme, Larvestu, Pavniarda, Whalemra, Pokéball tady máme, pak je tady teda Corpfish, Corpfish Reverse Holo, a co tady máme ve finále, nic moc, ok, Lycanroc, dobře, tak... Kámo, dneska ani z tohohle, neříkej mi ani, že z tohohle nebudou padat dobrý karty, to je strašný. Tak extrémní velkou smůlu jsem snad fakt ještě neměl. Máme tady teda poslední booster, takže uděláme samozřejmě zase card trick, krása a jdem to otočit. Kámo, ohnivou energii myslím, že doposavat jsem stále neměl, takže konečně ji možná mám. Pak je tady teda samozřejmě Elytric, Diginduo, Girafarik, dobře, Corpfish, Energy Surge, Scyther, dobře, to už máme taky párkrát, Riolu, ten dneska padl docela hodněkrát, Yangoose, Salazzle, Reverse Holo a Zeraora, dobře. Kámo, já už nemám slov. Bez legrace dneska padla jedna jediná karta a to tenhle ten Banette X. To fakt není možný. To bez legrace není možný. No co se s tím teda dá hold teda jako dělat? Nevím, kolik má hodnotu ta karta. Já si to teďko možná se ještě teďko najdu. Ale tak jako na jednu stranu teďko koukám na tu cenu a není to zas tak hrozný, ale teda je to šílený, že fakt dneska padla jenom tahle ta karta. Nic víc. Doufám tím pádem, že příště budem mít daleko lepší pick a doufám, že tam budou daleko lepší boostry, ze kterých budou padat samý dobrý pecky. Jestli ne, tak budu kámo úplně totálně v depresích a už nic kupovat nebudu. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a uvidíme se lidi příští týden u dalšího pokračování, kdy si otevřeme právě tohle Miraidona, ten Miraidon box a ještě zároveň jednu tinku a zároveň teda zase znova jeden booster. Doufám, že se vám videjko líbilo, jak jsem říkal, uvidíme se příště. Zatím. Čus.